Pavel Kadeřábek po svém návratu do základní sestavy Sparty. Vítězství 4-0 nad Zbrojovkou Brno, Pájo, to je návrat, jaký jsi pomalu ani nemohl přát? Tak je to skvělý návrat, říkal jsem si, že se hlavně chci chytit nějakou dobrou přidávku, dostat se do toho zápasu, to se mi povedlo. Nakonec jsou z toho 3 asistence, výhra, přesvědčivá výhra 4-0, výborný výkon celého týmu, takže jsem z toho návratu nadšený. Takže ty jsi chtěl chytit přihrávkou, nakonec ty úspěšné přihrávky byly 3. Chyběl tomu gol, šance na to byly, mrzí tě to teďka, nebo jsi v pohodě s tím, jak to nakonec dopadlo? Tak nemrzí, já jsem rád, že mám aspoň ty asistence, protože já pak, když se dostanu do té šance, tak zbytečně začnu plašit a nedám, takže já pak vždycky tu zodpovědnost hodím na někoho jiného, zejména tady hlavně na Lafiho, a ty už to pak promění ty šance. Dneska jsme vyhráli s takovou lehkostí. Jak se hrálo tobě osobně, protože jsi chyběl 6 týdnů? Máš pocit, že to na tom výkonu bylo znát a budeš se ještě zlepšovat, nebo je to taková doba, která ještě na takový efekt mít nebude? Tak já jsem se snažil hlavně navázat na ty výkony, s kterými jsem vlastně skončil před tím zraněním. Doufám, že se mi to povedlo. Říkám, já jsem se cítil dobře. Občas jsem byl zafuněný, dýchal jsem, a tak to je asi normální po takové pauze. Vydržel jsem celý zápas, trenér říkal, že ať si klidně řeknu o střídání, že nebudu moc, vydržel jsem celý zápas, takže jsem fakt spokojený. Jak jsem řekl, byla to výhra z lehkostí, viděli jsme zase takový ten lehkonohej, ofenzivní, optimistický fotbal. Trošku to připomínalo výkony z jarní části minulý sezóny, kdy jsme došli k ligovému titulu, tak to je takový vítaný povzbuzení před tím závěrem letý sezóny teď? Tak pozbuzení to je určitě. Máš pravdu, že ten výkon, na tom výkonu dneska byla zná taková lehkost, že jsme si dávali balony od nohy, nabíhali jsme, všichni jsme chtěli balon. Bylo to znát, taky je to znát na výsledku, a doufám, že nám to dodá energii a nějaký to úsilí do dalších zápasů a že si to prostě teďka rozdáme. Vypadalo to, že ta tvoje přítomnost dodala zase ten klid na kopačkám tvých svěřenců, teda tvých spoluhráčů. Co ti říkali kluci teďka v kabině? Už jsi měl možnost se s některými mluvit, už to zhodnotili kluci? Tak všichni mě chválí, všichni říkají, že super, že po návratu předvěz takovýhle výkon, dá 3 asistence, že je super, ale tak prostě je to jeden zápas, musím říct, že se mi povedlo, ale tak zase další zápas musím o to navázat, takže jsem rád, že mě trenéry i hráči, spoluhráči chválí, ale jak se říká, neustupná vavřínecha, rád dál tak stejně.